Tak Robertovi chodím, no to bude takový 3 roky. K Robertovi jsem začala chodit tak před 6 lety, když jsem byla poprvé těhotná a potřebovala jsem někoho, kdo umí profesionálně udělat těhotenskou masáž. A dozvěděla jsem se o Robertovi na doporučení přes kamarádku. Moje povolání je kadeřnice a díky tomu vznikají opravdu bolesti zad. Protože mám hodně vlastně ruce nahoru, ohnutá. Měl jsem problémy s kolenem, kde teda mám artrózu 3. stupně. A taky mě bolely kyčle. Musím říct, že to koleno se mi zlepšilo tak nějak o 50%. Snažím se každých těch 5 až 6 týdnů, někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Robert je velice inteligentní člověk, dobře se s ním povídá. No a ty kyčle, ta bolest vymizela úplně. Pomáhá to určitě. Líbí se mi tady, je to takový čistý, je to fajn, hlavně ta přátelská atmosféra a profesionální přístup Roberta je moc fajn.